Ukrajinský prezident vybídl Severoatlantickou alianci, aby poslala do Azovského moře své lodě a pomohla zajistit Ukrajině bezpečnost. Jak by mělo na to postupovat? Neměl by Západ poskytnout ukrajinské a ruské straně čas k vyřešení sporu vlastní cestou? A jak armáda řeší podezření, že se čeští vojáci v Afghánistánu mohli podílet na smrti zadrženého ozbrojence, který měl na svědomí smrt jejich kolegy? Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je bývalý náčelník generálního štábu České armády a do letošního června předseda vojenského výboru Severoatlantické aliance generál Petr Pavel. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Když si to zrekapitulujeme, ukrajinské námořnictvo v neděli oznámilo, že ruské speciální jednotky zadržely v Černé moři tři jeho lodě, ruská tajná služba FSB, pod níž spadá i pohraniční stráž. Později informace o zadržení lodí u poloostrova Krym potvrdila, k jejich zastavení použila zbraně a zraněni byli tři ukrajinští námořníci. Ruské ministerstvo zahraničí následně obvinilo Ukrajinu, že úmyslně vyprovokovala incident mezi ruskými a ukrajinskými loděmi s cílem vytvořit základ pro nové sankce namířené proti. Rusku. Ukrajina v reakci na incident vyhlásila válečný stav. Pane generále, jak celou tu situaci vnímáte? Já musím říct, že jsem ty zprávy vnímal s velkým znepokojením, protože situace mezi Ukrajinou a Ruskem je stále napjatá a může stačit i poměrně malá jiskra, aby se tam rozhořel opět otevřený konflikt. Ty informace zpočátku byly velmi kusé, pak internetem proletělo video, na kterém ruští námořníci narazili do jedné z těch ukrajinských lodí, konkrétně do toho neozbrojeného remorkéru. A následně začaly chodit další informace. Já jsem v první chvíli se díval i na ty kontextové informace, jako například na, tu, na ten text dohody mezi Ruskem a Ukrajinou z roku 2003 o společném využívání Azovského moře a Krtského průlivu. A myslím, že tady bychom asi měli hledat ten základ toho, kdo tedy byl vyníkem toho incidentu, protože těžko očekávat, že by Ukrajina s těmi omezenými námořními kapacitami, které v Černém a v Azovském moři má, byla schopna nějak věrohodně provokovat ruské námořnictvo, které je mnohem, mnohem silnější. Takže chápu to dobře, že jste dospěl k tomu, že za to mohou Rusové? Já mám za to, že Rusové v tomto případě nedodrželi ustanovení té smlouvy, kterou s Ukrajinou sami uzavřeli, která hovoří o společném využívání. Jinými slovy, jak Ukrajina, tak Rusko má stejná práva při průplavu Kerckou úžinou a při využívání Azovského moře. Nebyly nijak přesněji definovány teritoriální vody. Obecně podle mezinárodního práva teritoriální vody obvykle tvoří 12 mílové pásmo, 12 námořních mil, tedy necelých 22 km podél pobřeží, což v případě Kerckého úžiny samozřejmě není možné dodržet, protože ta je v nejužším místě široká, něco přes 3 km a v tom nejš Širší, něco přes 8. Takže tady záleží vždycky na dohodě těch dvou stran. Ale podle dohody by obě dvě strany měly využívat naprosto stejným, stejným způsobem kryskou úžinu, takže není nikde psáno, že by Ukrajina musela žádat Rusko o průplav. Přesto tak, jak jsem byl informován, ukrajinská strana notifikovala ruskou stranu o tom, že kerskou úžinou propluje remorker a dva malé dělové čluny. Když ruští představitelé mluví o ukrajinské provokaci s vnitropolitickými cíly, vy jim nevěříte? Víte, mno, pokaždé v takovéhle situaci ta zpráva bude vnímaná na mnoha různých úrovních. A jednou z těch úrovní je i domácí publikum. Takže jak pro domácí publikum v Rusku, tak pro domácí publikum na Ukrajině má ta zpráva určitý význam. Ale netroufal bych si tvrdit, že tou hlavní motivací byla zpráva pro domácí publikum. Já bych... Ani z jedné strany? Ani z jedné strany, protože ani ukrajinský prezident tím zase tak moc. Získat nemohl. On sám navrhl ten vojenský stav na 60 dní, parlament ho nakonec omezil na 30. Platí konkrétně pouze pro ty regiony, které sousedí s Ruskou federací, případně s okupovaným Podněstřím a nijak nenaruší prezidentské volby na Ukrajině. Takže pokud někdo tvrdil, že tím hlavní, tou hlavní motivací bylo pro prezidenta Porošenka získat čas, tak si myslím, že to asi ne, rozhodně nebyla ta hlavní. Na těch lodích byli příslušníci ukrajinských tajných služeb, to je normální? Já si zaprvé netroufám tvrdit, kolik tam bylo, řekněme, čistých námořníků, kolik tam bylo jiných tyhle ty údaje nemám. Na druhou stranu není nic zvláštního na tom, že v území, které je natolik citlivé a pro Ukrajinu samozřejmě, protože Krym je okupovaný podle všech mezinárodních měřítek, Ukrajina ho považuje za své území, tak není nic zvláštního na tom, že každá taková plavba, byť by byla jakkoliv civilní, tak bude i druhotně zaměřena na sběr informací. Generální tajemník Severoatlantické aliance Jens Stoltenberg po pondělním jednání velvyslanců zemí aliance řekl, že nedělní incident v Krčském průlivu u Krymu je velmi vážný, neboť Rusko tam otevřeně a přímým způsobem použilo vojenskou sílu vůči ukrajinským plavidlům, to je přímo jeho citace, a doplnil, že Rusko musí pochopit, že jeho kroky mají své důsledky. Neměla být v té bezprostřední reakci aliance přece jenom zdrženlivější? Já si nemyslím, protože pravda je, že dosud veškeré akce, které Rusko proti Ukrajině podniklo, tak byly zpočátku zakryté. Při obsazení Krymu tam byli vojáci sice v uniformách, ale bez označení. Prezident Putin dlouho odmítal, že by ruští vojáci na Krymu byli. Stejně tak Rusko popírá účast jejich příslušníků na aktivitách v okupované části Donbasu. A tady ty lodě pluly pod ruskou vlajkou, zcela jednoznačně Rusko se k tomu i přihlásilo. Jediné, co bylo, tak že řeklo, že v podstatě reagovalo na ukrajinskou provokaci. Takže tady to bylo otevřeně pod národními vlajkami. S vašimi zkušenostmi, co se bude dít dál? Já pevně doufám, že zůstane u této jedné eskalace a strany se vrátí k jednacímu stolu. Především je nezbytné, aby celý ten incident byl jednoznačně došetřen. A hlavně, aby si následně sedli odborníci na námořní a mezinárodní právo a pokud možno blížeji specifikovali tu dohodu mezi Ruskem a Ukrajinou z roku 2003, která přesně dojedná, co se míní teritoriálními vodami a jaká budou pravidla pro proplouvání Kerskou úžinou, protože pro Ukrajinu samozřejmě využívání Azovského moře má i velký ekonomický význam. Z vašeho pohledu, jaká by měla být další role NATO? Na to svoji roli částečně splnilo v tom, že se jednoznačně postavilo na stranu Ukrajiny a v rámci ochrany jejího práva na využívání Azovského moře. takovéto spory by rozhodně neměly být řešeny silou a Ukrajina v tomto směru není tím silnějším hráčem ve sporu. Takže je evidentní, že na to odsoudilo agresivní postup Ruska a zároveň ale apelovalo na obě strany, aby se zdrželi další eskalace konfliktu a vyřešili ho u jednacího stolu. Ukrajinský prezident v rozhovoru pro dnešní německý deník Bild vyzval alianci, aby přesunula do Azovského moře své lodě. Měla by to udělat? Upřímně řečeno, při vší podpoře Ukrajiny si myslím, že by to nebyl správný krok. Rusko vnímá oblast celé, celého jihu, tedy celého Černého moře, nejenom Azovského, velice citlivě a jakákoliv zvýšená přítomnost lidí aliance v tomto prostoru by byla vnímaná jako provokace a mohla by naopak vést k eskalaci. Já, já už vůbec ne, nemluvím o Azovském moři, protože to je čistě vnitřní moře Ukrajiny a, a Ruska a tam by zřejmě lodě NATO v tuto chvíli byly vnímány velice negativně. V úterním televizním projevu ukrajinský prezident Petro Porošenko své občany varoval, své spoluobčany varoval, že zemi hrozí skutečná válka s Ruskem. Považujete to za reálné? Jak jsem řekl na začátku, ta vztahy mezi Ukrajinou a Ruskem jsou velice napjaté. Situace tam rozhodně klidná není, dochází k neustálým narušením na té linii dotyku. A při takto emotivní, emotivní náladě, kdy obě strany utrpěly poměrně značné ztráty na straně Ukrajiny, to bylo okolo deseti tisíc životů, samozřejmě vedou k tomu, že jakákoliv eskalace může vést k rozhoření konfliktu. A ten konflikt je mnohem snadnější začít, než ukončit. Takže potenciál k tomu, že by tady mohl opět se rozhořet válečný konflikt, tak ten bohužel mezi Ruskem a Ukrajinou je. Měla by v tom případě Ukrajina vůbec nějakou šanci proti Rusku? Měla by mnohem šan, větší vě, šanci, než tomu bylo v době okupace Krymu, protože její armáda se přece jenom od té doby výrazně postavila na nohy, a to i s pomocí aliance. Na druhou stranu ruské zdroje a vojenské zdroje jsou samozřejmě několika násobně vyšší. Ukrajina samozřejmě není členem Severoatlantické aliance. Znamená to, že kdyby hypoteticky k tomu konfliktu došlo, tak aliance zůstane mimo? Aliance nemá v tomto případě žádný mandát, který by jí umožnil se postavit otevřeně na stranu Ukrajiny v takovém konfliktu. Celá jistě by musela k tomu zaujmout stanovisko, stanovisko Rada bezpečnosti a jak víme v Radě bezpečnosti jako stálí členové jsou i Rusko a Čína. Záleželo by na tom, jak by se k tomu postavila Čína, ale Rusko by zcela jistě mohlo jakoukoliv rezoluci Rady bezpečnosti vetovat. Takže v tomto případě se nedá očekávat, že by mohl být i nějaký mandát bezpečnosti a angažma aliance mimo mandát, mimo svoji působnost, by jistě vyvolala otázky po legitimitě takového opatření. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je generál Petr Pavel. Pane generále, vy jste na začátku listopadu na konferenci v Pražském Cevroinstitutu institutu řekl, že aktivity Ruska pro Českou republiku představují větší bezpečnostní hrozbu než mezinárodní terorismus. Stále na tom trváte? Trvám na tom, protože terorismus je hrozbou, která je na první pohled zřejmější. Je viditelná a to je právě podstata terorismu. Nabudit hrůzu a každou svoji akcí vyvolat maximální možný efekt. Česká republika ale, a buďme za to rádi, nebyla dosud předmětem zájmu teroristických skupin. Je to určitě do značné míry i tím, že máme malé menšiny, že u nás muslimská komunita není radikalizovaná, a navíc Česká republika nezaujímala nijak zásadní postoje, které by takový útok vyprovokovaly. Na druhou stranu jsme členem aliance a je potřeba brát v úvahu, že ani nám se nemusí zájem teroristů vyhýbat navždy. Takže určitě si terorismus zaslouží pozornost, ale není tím bezprostředním nebezpečím, které v současné době České republice hrozí. A Rusko je tím bezprostředním nebezpečím teď? Rusko, pokud ho budeme vnímat z hlediska té tradiční hrozby, tak samozřejmě na našich hranicích, ani na východních hranicích aliance, nestojí ruské tanky připravené k útoku. V tomto směru ta hrozba samozřejmě není. Ta hrozba je potenciální a je spíš v takové té skryté rovině vlivu informačního působení. Rusko i na základě jednoznačných závěrů našich spravodajských služeb u nás velice aktivně působí, snaží se získávat vliv, snaží se získávat lidi ke spolupráci, snaží se ovlivňovat i naše politiky, kteří přijímají rozhodnutí, která by potom mohla být smířlivější vůči ruské politice, která by mohla nahrávat ruským zájmům. A jako k zemi, která je součástí Severoatlantické aliance, jako k zemi, která je součástí Evropské unie, samozřejmě bychom na to měli brát zřetel a, tento vliv do maximální možné míry eliminovat. Na druhé straně je asi logické, že velké země se snaží získávat vliv, snaží se působit i v zahraničí. V čem je ta situace Ruska z vašeho pohledu tak? Mimořádná. Je mimořádná v tom, že Rusko se snaží ve vlastním zájmu rozklížit jak Evropskou unii, tak především Severatlantickou alianci. Protože čím silnější a jednotnější budou tyto organizace, tím slabší bude pozice Ruska, tím slabší bude jeho vyjednávací pozice ve vztahu k jednotlivým zemím i k těmto celkům. Takže Rusko se dlouhodobě snaží využít jakékoliv skuliny, která se objeví mezi jednotlivými členskými státy, případně mezi těmito dvěma organizacemi. Má velice propracovaný systém působení na jednotlivé státy, který je diferencovaný od státu ke státu a dokonce i na jednotlivé politiky. To, že to přináší výsledky, je zřejmé, protože informační působení, dlouhodobé informační působení nejenom v naší republice, ale v celém Evropském prostoru a nakonec i v Severní Americe, vede k tomu, že v tom lepším případě jsou lidé zmatení, co si vlastně mají myslet, jestli má to Rusko pravdu nebo nemá pravdu, jestli náhodou my také neděláme jenom propagandu. A vlastně ta pravda se v tomto smyslu ztrácí. A to je prostředí, ve kterém se takovým zemím, jako je Rusko a jeho tajným službám, velice dobře operuje. Vy jste na té konferenci mluvil také o nebezpečí z Číny. Čínské firmy jsou přitom velmi úspěšné třeba na poli moderních technologií, prodávají úspěšně sítě pro mobilní telefony, samotné chytré mobily a tak dále. A tak dále. Je i tohleto riziko? Varoval byste třeba před tím, aby si stát, instituce nebo i lidé pořizovali takovéhle čínské výrobky? Já myslím, že nesmíme podlehnout tomu vnějšímu domu dojmu usměvavých Číňanů, kteří k nám přivážejí peníze a vlastně jenom nám rozšířují možnosti svými investicemi. Čína je velice tvrdě a centralizovaně řízená komunistickou stranou která se navíc už dá těžko nazvat komunistickou stranou v tom původním slova smyslu, protože většina jejich vrcholných představitelů jsou miliardáři, kteří jsou vlastně páteří čínského ekonomického úspěchu. A Čína rozhodně není demokratickou zemí a rozhodně není zemí, která by investovala z nějaké čisté filantropie. Je tedy riziko kupovat tyto technologie z Číny? Pokud jde o technologie, přes které proudí informace, mnohdy citlivé informace, pak to samozřejmě rizikem je, protože každý, kdo o této oblasti jenom trochu ví, tak ví, že Čína je velice aktivní na poli kybernetických operací, na poli spravodajství a že po dlouhá desetiletí ji nedělá problémy nejenom porušovat zásady ochrany duševního vlastnictví, ale kopírovat veškeré technologie, ke kterým se jí podaří dostat. Takže v v tomto smyslu si myslím, že bychom měli být mimořádně obezřetní. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu je generál Petr Pavel, bývalý náčelník generálního štápu a do letošního června předseda vojenského výboru Severoatlantické aliance. Americký deník New York Times přinesl v tomto týdnu informaci o tom, že čeští a američtí vojáci jsou vyšetřováni kvůli úmrtí zbytého afgánského vojáka, který byl ve vazbě pro podezření ze zabití českého vojenského psovoda. Podle té zprávy mají být naši vojáci v Afghánistánu podezřelí, že afgánského útočníka umučili. Vedení naší armády i politici, včetně prezidenta, premiéra a ministra obrany, to rezolutně odmítli. Pane generále, není to předčasné, když se okolnosti té události v Afghánistánu teprve vyšetřují? Já jsem nečetl do detailů prohlášení a, a v této otázce bych skutečně počkal. Ta prohlášení byla, až. že rezolutně odmítají. Jasně. Takže tomu, byste počkal. Já tomu rozumím, ale každopádně si myslím, že bude rozumné počkat na závěry vyšetřování, protože ten incident vyšetřuje orgán, který je k tomu určen. Ten orgán, pokud vím, tak v minulosti vyšetřoval řadu takových incidentů. A přestože je to orgán americký, tak nikdy nijak zvlášť nestranil ani vlastním vojákům. Takže se dá očekávat, že ten incident bude vyšetřen naprosto objektivně a až se dozvíme závěry, tak potom bych, je, bych to hodnotil. Přesto souhlas s tím, že účast našich vojáků na tomto incidentu je velice nepravděpodobná. Dovedete si jako člověk, který armádě velel, který byl na zahraničních misích, představit, že by se naši vojáci opravdu něčeho takového dopustili v situaci, kdy ten člověk, tedy možná oni měli jasné důkazy, že zabil jejich, jejich kolegu, možná teď můžeme spekulovat, ale mohl se jim vysmívat, mohl je provokovat? Já opravdu spekulovat nechci, ale je samozřejmě jasné, že v takové situaci vždycky pracují emoce. A při mnoha incidentech, které se odehrály v minulosti, především v těch, které se nazývají green on blue, tedy útoků Afgánců na spojenecké vojáky, tak tam hrála roli velká frustrace. A ta frustrace je někdy oboustraná. Afgánští vojáci z různých důvodů mohou být frustrováni dlouhou přítomností koaličních vojáků a koaliční vojáci mohou být frustrováni právě těmito útoky. Takže za takové situace, Kdy napracují emoce, samozřejmě může stát cokoliv. Ale pokud vidím, tak naši vojáci jsou na tyto situace připravováni dlouhodobě. K místním vojákům měli vždycky, bych řekl, velice vstřícný vztah a i ze strany afgánských vojáků byli hodnoceni jako velice trpěliví, pokud šlo třeba o přístup ke kulturním zvláštnostem. Takže si dovedu jen těžko představit, že by se takový incident mohl odehrát tím způsobem, který byl naznačen. Ale opravdu bych počkal až na závěry vyšetřování. Nebyla by to naopak, kdyby to bylo tak, jak New York Times píší, nebyla by to svým způsobem i prevence proti dalším takovým útokům? Nemohlo by to fungovat odstrašujícím případem? Já si myslím právě naopak, protože pokud by se něco takového stalo, a bylo by potom výsledkem toho vyšetřování, že skutečně došlo k porušení pravidel, tak by to vyvolalo i ze strany afgánských vojáků velkou averzi. A afgánští vojáci nebo v Afganistánu vůbec se některé věci berou velice vážně, například zrada se bere velice vážně. A pokud ten voják afgánský byl vnímán i svými afgánskými kolegy, že zradil, pak v Afganistánu se často zrada trestá smrtí. Takže já nechci rozhodně spekulovat o tom, jestli to byli čeští, američtí, nebo afgánští vojáci. Ten zajatý voják byl v držení všech tří armád a o tom si opravdu myslím, že je potřeba počkat, až jak dopadne vyšetřování. Pojďme na závěr k vám osobně, vám zítra končí aktivní kariéra, co budete dělat od pondělka? Tak moje žena má asi třístránkový seznam, co všechno jsem doma zanedbával, případně co jsem zanedbával s ní. Takže já myslím, že by mě to vystačilo na následujících několik měsíců. Ale já začnu od pondělka v podstatě zaprvé se přeorientovávat na to, abych mohl fungovat na základě živnostenského listu nebo nějakého jiného oprávnění k soukromé činnosti. A dál budu pokračovat v tom, co jsem dělal posledních pár měsíců a nakonec v menší míře i v uplynulých šesti letech. To znamená, dál se věnovat té oblasti bezpečnosti a obrany účastí na konferencích, seminářích, přednáškami, besedami ve školách. A myslím, že to je, to je činnost, které se můžu věnovat poměrně dlouhou dobu, pokud o to bude zájem. Říká dnešní host 20 minut radiožurnálu bývalý náčelník generálního štábu české armády do června letošního roku předseda vojenského výboru severoatlantické aliance, generál Petr Pavel. Díky, že jste byl tady u nás zase někdy naviděnou naslyšenou. Děkuji. Naslyšenou. O, od mikrofonu sloučí Tomáš Panci. here